Takže přátelé, pokračujeme dál a v druhé části slova, které jsem nazval vysvobození Izraele z Egypta, je předobraz vytržení církve před velkým soužením. Pojďme se nyní podívat v Exodus 13 na verše 17 a 18. Exodus 13, 17 a 18. Když farao konečně lid propustil, Bůh je nevedl cestou přes filištínskou zem, ačkoliv byla kratší. Bůh si totiž řekl, kdyby lid viděl, že hrozí válka, mohl by litovat a vrátit se do Egypta. Bůh je tedy vedl oklikou, cestou přes poušť k Rudému moři. Synové Izraele vyšli z egyptské země v bojovém šiku. Jak jsem již řekl, propuštění Izraele z Egypta je prorocký předobraz odchodu církve z tohoto světa ve vytržení. Kníže tohoto světa Satan bude muset propustit boží lid a pán si vezme eklézii ve vytržení k sobě. Stejně tak jako farao musel propustit Izrael, boží lid, aby Izrael vyšel z Egypta, tak tento svět bude muset propustit boží lid, aby jsme vyšli a byli společně s naším Bohem. Zajímavá ta věta zde. Bůh si totiž řekl, kdyby lid viděl, že hrozí válka, mohl by litovat a vrátit se do Egypta. Lidé, kteří se bojí bojovat, lidé, kteří mají otrockou mentalitu a je smutné, musím říct, mnozí, dokonce i uvnitř božího lidu, pořád mají myšlení otroků. Konkrétně přemýšlím o postkomunistických zemích, kdy byla vnucena lidem takzvaná totalitní mentalita. Musíte se podřídit, musíte mít nad sebou někoho, kdo vám přikazuje, kdo vám dává příkazy. Nesmíte mít na nic svůj názor. Musíte mlčet, jinak jste bráni za rebeli. Toto je totalitní mentalita, toto je otrocká mentalita. A Bůh viděl, že Izraelci měli otrockou mentalitu. Stejně tak, jako mnozí dnes mají otrockou totalitní mentalitu. A přitom o sobě říkají, že jsou křesťané, že jsou boží děti. A tito lidé s takovou mentalitou se bojí bitvy, bojí se opozice, bojí se konfrontace. Chtějí s každým být za dobře. A my tady vidíme, že Bůh věděl, jakou mají mentalitu, jak přemýšlí. A věděl, že kdyby museli čelit boji, že by začali litovat a chtěli by se vrátit do otroctví Egypta. Dneska mnozí, aby zůstali uhnízdění jako přátelé tohoto světa, rádi se stávají otroky tohoto světa, místo aby přijali totální svobodu v Kristu Ježíši. V Kristu Ježíši my jsme osvobozeni. Ty jsi osvobozený, můžeš být osvobozený v Kristu Ježíši. Nemusíš mít totalitní mentalitu, nemusíš mít otrockou mentalitu. Nemusíš se bát boje, protože Bůh bude bojovat za tebe. Bůh bude stát za tebou, Bůh se postaví za tebe. A pak budeš ochotně hledět vstříc pánu Ježíši a nebudeš se dívat zpět do světa, do Egypta a nebudeš toužit po tom otroctví, tom zotročení toho Egypta, tohoto světa, jenom proto, že tam máš nějaké jistoty. Naopak my potřebujeme plně v tomto čase jako nevěsta Kristova se vydat směrem k Ježíši a důvěřovat mu. Bůh nevedl Izrael skrze nejkratší cestu. Bůh ví, co je před námi. Bůh zná všechny překážky, které jsou před námi na naší cestě životem. Bůh je ten, kdo zná celý obrázek, proto my potřebujeme se naučit mu důvěřovat. My potřebujeme utíkat k Bohu. On se nám má stát naší nedobytnou pevností, naším hradem. Tím, ke kterému my utíkáme. A ne člověk, ne systém tohoto světa, který je v rukou Satana, ale naopak máme jít směrem k Bohu.
Tam ve světě, v Egyptě, je otroctví. Naopak směrem Bohu je totální svoboda a osvobození. Ano, znamená to, že někdy budeš muset jít proti proudu. Ano, znamená to, že někdy budeš muset bojovat. Dokonce budeš neoblíbený, neoblíbená. Všichni budou kolem tebe, proti tobě stát a mluvit, ale Bůh bude s tebou. Bůh tě označil, jsme si řekli v té první části. Bůh bojuje za svůj lid. Takže Bůh ví, co je před námi. Bůh zná všechny překážky. Bůh vidí celý obrázek. Izrael byl veden oklikou, tak jako mnozí dnes potřebují být vedeni oklikou. A samozřejmě, že když přemýšlíte o tom, jestli půjdete kratší cestou nebo oklikou, tak byste radši šli kratší cestou, ale vy nevíte, co je před vámi, Bůh to ví. A někdy ta oklika, ta delší cesta, způsobuje to, že lidé si říkají, už je to příliš dlouhé to čekání, už je to příliš dlouhé ta cesta. Přátelé, potřebujeme být trpěliví. Duch svatý v nás chce produkovat ovoce trpělivosti. To je slovo pro mnohé z vás. Potřebujete na té cestě mít trpělivost. Takže Bůh vedl Izrael oklikou, určitě se jim to zdálo velmi dlouhé. Stejně tak se nám může dnes dát dlouhé čekání na vytržení. Mnozí mi píšou a mnozí reptají a říkají, kdy pán přijde, proč ještě nepřišel. Přátelé, buďte trpěliví, důvěřujte Bohu, důvěřujte Bohu. Důvěřujme mu v jeho plánech. Důvěřujme mu v jeho zaslíbeních. Důvěřujme mu v jeho vedení. Je zajímavé, že vyšli z Egypta v bojovém šiku. Jinými slovy, byli ve střehu. Byli neustále ve střehu. Byli v bdělém stavu. Byli v bdělém stavu. Stejně tak my máme dnes, přátelé, být v bdělém stavu. Máme být připraveni na příchod Pána Ježíše. Marek 13, 32 až 37. Ten den a hodinu však nikdo nezná, ani anděle v nebi, ani syn, jedině otec. Dávejte pozor, bděte. Nevíte totiž, kdy ten čas přijde. Je to jako když člověk odešel na cestu, opustil svůj dům a svěřil správu svým služebníkům. Každému určil jeho práci a vrátnému přikázal, aby bděl. Proto bděte. Nevíte totiž, kdy přijde pán domů, zda večer o půlnoci za kuropění nebo za svítání, aby vás snad, když z nenadání přijde, nenalezl spící. Co říkám vám? Říkám všem, bděte. Třikrát pán Ježíš říká, bděte, bděte, bděte. Nebuďte nalezeni spící. Takže tak jako Izraelci vyšli v bojovém šiku, oni byli připraveni. Oni byli v tom bdělém stavu. My potřebujeme být v bdělém stavu, přátelé. Exodus 13, 19. Pojďme do verše 19. Mojžíš vzal sebou Josefovi kosti, neboť ten zavázal syny Izraele přísahou, až k vám Bůh obrátí zřetel, vyneste odsud mé kosti s sebou. Josef nechtěl, aby jeho kosti zůstaly v Egyptě. Stejně tak, jako Bůh nechce, aby těla těch, kteří zemřou jako spravedliví v Bohu, zůstala v tomto světě. Josefovi kosti jsou prorocký předobraz vytržení Božího lidu. Židům 11.22. Vírou, to znamená, že se díval dopředu na Boží zaslíbení, vírou se Josef předtím, než skonal, zmínil o odchodu Izraelitu. On věděl, že jednoho dne Izraelci odejdou, že vyjdou. A tak ve víře jim řekl, jak mají naložit s jeho kostmi, že mají vynést jeho kosti z Egypta, až budou odcházet z Egypta. Bůh mu prorocky ukázal odchod Izraelců z Egypta. Fakt, že Josefovi kosti byly přenesené z Egypta, má symbolický a prorocký význam. Symbolizuje to, že mrtvá těla svatých nebudou zanechána na zemi, ale budou vzata do nebe během vytržení. 1. Tesalonickým 4, 16, 17. Ozve se burcující povel hlas archanděla a boží polnice. Sám pán se stoupí z nebe a tehdy jako první vstanou mrtví v Kristu.
Vstanou mrtví v Kristu. Víte co, přátelé? Bůh má záznam o každém detailu těla každého, kdo zemřel. Každého spravedlivého. Možná někde v nebi jsou nějaké kartotéky, seznamy o životě a těle každého člověka. A v tento okamžik vytržení dojde k tomu, že všechny ty informace a záznamy o těle každého člověka, o DNA každého člověka, budou dány znovu dohromady. A budou vzkříšena ta těla těch mrtvých, spravedlivých. A ti spravedliví, kteří jsou s Bohem v nebi, se znovu setkají se svým tělem, které tady bylo zanecháno, ale to tělo bude oslavené, bude věčné a věřím také, že bude mladé a bude to tělo nějakých starých lidí. To tělo bude vzkříšeno. Takže Pán sestoupí z nebe, jako první vstanou mrtví v Kristu, my živí, a věřím, že to jsme my, přátelé, budeme spolu s nimi uchváceni, budeme spolu s nimi vytrženi do oblak vstříc Pánu. Potom už budeme s Pánem navždycky. Takže těla těch, co zemřeli v Kristu Ježíši, nebudou zanechána na zemi. Stejně tak, jako kosti Josefa nebyly zanechány v Egyptě. Přátelé, Pán zaplatil, Pán Ježíš Kristus zaplatil plnou cenu a vykoupil celého člověka, vykoupil našeho ducha, naši duši a naše tělo. A já věřím, že o každou z těchto tří částí lidské bytosti se Pán Ježíš postará, protože za ně zaplatil výkupné svoje vlastní krví. Takže znovu tady vidíme, že vynesení kostí Josefa z Egypta je prorocký předobraz budoucího vytržení církve. Víte, Exodus 13:14 je úžasně napsaný příběh a my můžeme v každém verši v těchto kapitolách vidět prorocky to, co se stane v našem věku, v našem čase, přátelé. Pojďme do Exodus 13, 20, 22. Vytáhli tedy ze Sukotu a utábořili se v Etamu na kraji pouště. Hospodin je ve dne předcházel v oblakovém sloupu, aby je vedl na cestě, a v noci v ohnivém sloupu, aby jim svítil. Tak mohli jít ve dne i v noci. Oblakový sloup ve dne ani ohnivý sloup v noci se od lidu nikdy nevzdálil. Bůh šel před nimi, tak jako Bůh jde před námi. Pán Ježíš také šel před námi, před jeho církví, do nebe, aby se pro nás již brzy vrátil ve vytržení. Jan 14, 1 až 4. Narmuďte se v srdcích. Věříte v Boha, věřte i ve mně. V domě mého otce mnoho pokojů, nebo příbytků. Kdyby to tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. Pán jde před námi. Tak jako Bůh vedl Izrael, šel před Izraelem, před svým lidem. Bůh jde před námi, před svým lidem. Pán Ježíš jde před námi do nebe, aby připravil místo v nebi. A pak to pokračuje ve verši 3. Až odejdu a připravím vám místo, poslouchejte dobře, toto je zaslíbení Pána Ježíše Krista, které se stoprocentně naplní, přátelé. Zase přijdu a vezmu vás k sobě. On nás vezme k sobě. Toto je vytržení, toto není druhý příchod. Ve druhém příchodu on přijde fyzicky na zem se svatými, se všemi svatými, ale ve vytržení Pán přijde, aby si nás vzal k sobě. Takže my budeme vzati k němu, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Kde je Pán Ježíš právě teď v tuto chvíli? On je v nebi. On sedí na pravici Boží. A on přijde a vezme si nás, aby jsme i my s ním byli v nebi. Víte, kam jdu a cestu znáte? Se mi líbí, jak je to zakončené. Víte, kam jdu? Víte, že jsem šel před vámi. A vy znáte cestu. Já jsem ta cesta, pravda i život. Přeze mě, skrze mě máte možnost zažít tuto evakuaci,
toto vytržení, které přichází. Že mezi tím, co čekáme na vytržení, co žijeme v tomto světě, Bůh nám dal své slovo, Boží slovo, Bibli, aby nás jeho slovo vedlo na cestě naším životem a aby nám bylo světlem v tomto světě ve dne i v noci, tak jako Bůh svítil ve dne v noci Izraeli, že vyváděl z Egypta. Bůh nám dal své slovo, aby nám bylo světlem ve dne v noci. Žalm 119, verš 106. Svíce mým krokům je slovo tvé, svítí mi na cestě. Boží slovo, přátelé, je svíce na naší cestě, svítí nám na cestě. Všude kolem nás v tomto světě je totální temnota. Lidé neví, kam směřují, lidé neví, odkud přichází a kam jdou, ale my víme, my známe cestu. A Boží slovo nám svítí v temnotě. Boží slovo osvěcuje naše kroky. Pojďme do Jana 14. kapitoly, budeme číst od verše 16 do verše 18. Já pak požádám Otce a dávám jiného utěšitele, aby s vámi zůstal na věky. Totiž ducha pravdy, jehož svět nemůže přijmout, neboť ho nevidí a nezná. Vy však ho znáte, neboť žije u vás a bude ve vás. Nenechám vás jako sirotky, přijdu k vám. Takže zde my vidíme, že duch Boží, duch svatý, nás také vede, tak jako Boží slovo nás vede, tak jako Boží slovo je nám světlem na naší cestě, je světlem našim krokům. Duch svatý nás vede, duch pravdy nás vede, duch svatý k nám mluví a zjevuje nám Boží plány pro naše životy. Otevírá prorocká slova, zjevuje prorocké slova. Že my tady vidíme, že duch svatý je duch pravdy. Je duch lži, který ovládá mysl lidí v tomto světě a který ovládá mysl náboženských lidí uvnitř církve. Ano, oni jsou ta pátá kolona, která infiltrovala církev. To jsou lidé, kteří nejsou znovuzrození, kteří nečinili pokání. Říkají si, že jsou křesťané, ale ve skutečnosti jsou to pouze náboženští lidé. Jejich víra je pouze navenek pro lidi, ale uvnitř nedošlo k žádné změně. Někdo řekl, pokud si dal svůj život Kristu Ježíši, tak si zažil nukleární explozi pod křížem. To znamená, že jsi zemřel, starý člověk zemřel, starý způsob myšlení zemřel. A vše je učiněno nové. Pokud jsme v Kristu zemřeli, jsme v něm i vzkříšeni. Takže přátelé, my potřebujeme znát Boží slovo. My potřebujeme být plní Božího slova. A Boží slovo je světlem na naší cestě, tak jako Bůh svítil Izraeli na poušti. Boží slovo svítí nám na této duchovní poušti. Ano, tento svět je duchovní poušť. Lidé jsou ztraceni v temnotě duchovní pouště. A jediným světlem je Boží slovo. Jediným vodítkem v tomto světě je přítomnost Ducha Svatého. Pečeť Ducha Svatého v nás, Božím lidu. A mně se tady líbí, že tady je jasně řečeno, že tohoto Ducha Svatého, tohoto Ducha Pravdy, svět nemůže přijmout, neboť ho nevidí a nezná. Svět ho nezná, světský myslící lidé neznají aktivitu Ducha Svatého, nerozumí. Nábožensky myslící lidé, náboženští lidé neznají Ducha Svatého, neznají jeho aktivitu a nerozumí. Nerozumí Božím zjevením, vykládají si je tělesně, vykládají si Boží slovo intelektuálně. Víte, dnešní církev je ovládnutá liberálními intelektuály, kteří nejsou vedeni Duchem Svatým, kteří píšou různé články a jsou to v podstatě jenom výplody jejich mysli, jejich intelektu a nemá to nic společné s opravdovým duchovním výkladem Božího slova. To je realita dnešních dnů, přátelé. A Bůh tady říká, Ježíš tady říká, nenechá vás jako sirotky v tomto světě, přijde k nám. Takže Pán přichází, my nejsme zanechaní, osamocení, máme Boží slovo, máme světlo Božího slova a máme přítomnost Ducha Svatého. Takže Bůh nás vede, Bůh se o nás stará, přátelé. Duch Boží nás chce vést v tomto čase, chce nám zjevovat to, co Bůh mluví k
ke své církvi v tomto čase. Židům 13, verše 5 a 6. Veďte nezištný život a buďte spokojeni s tím, co máte. Vždyť on řekl, nikdy tě neopustím a nikdy nenechám. Takže můžeme vyznat s důvěrou, Hospodin je můj zastánce, nebudu se bát. Co by mi mohl člověk udělat? Bůh se od svého lidu nikdy nevzdálí, tak jako se nevzdálel od Izraelců, když putovali pouští. Bůh jim byl světlem, Bůh je vedl, Bůh jim byl blízko, tak jako je Bůh světlem nám, tak jako Bůh vede svůj lid dnes skrze svého ducha, tak jako Bůh je blízko svému lidu. A již brzy Pán Ježíš přichází pro svoji nevěstu ve vytržení. Pojďme nyní do 14. kapitoly Exodusu. Opouštíme tu 13. kapitolu. A budeme si číst od verše 1 do verše 5. Předtím jsme si přečetli těch několik veršů z konce 13. kapitoly a celou 14. kapitolu. A teďka jdeme systematicky postupně verš po verši a někdy beru několik veršů najednou do jednoho paragrafu. Takže tentokrát jsem vzal verše z Exodus 14, 1 až 5 dohromady. Takže Exodus 14, 1 až 5. Hospodin promluvil k Mojžíšovi. Mluv k synům Izraele, ať se obrátí a utáboří před Pichortem mezi Migdolem a mořem. Utábořte se u moře naproti Balsefonu. Farao si o synech Izraele pomyslí, zabloudili v zemi, sevřela je poušť. Tehdy posílím faraonovo odhodlání, takže je bude pronásledovat. Tehdy se na faraonovi a na celém jeho vojsku oslavím a Egypťané poznají, že já jsem Hospodin. A tak se stalo, když bylo egyptskému králi oznámeno, že lid uprchl, srdce faraona i jeho dvořanů se obrátilo proti lidu. Co jste to udělali? Proč jsme Izrael propustili z otroctví, zvolali? Dovolte mi, abych řekl, přátelé, že Boží lid v jakémkoliv čase, a bych řekl v tomto čase ze všeho nejvíc, potřebuje zbožné vůdce. Boží lid potřebuje zbožné vůdce. Takové, jaký byl Mojžíš. Vůdce, kteří naslouchají Božímu hlasu. Vůdce, kteří se doptávají Boha na jeho vůli. Kteří si nedělají svoje plány, ale hledají v slzách a v pokání a v postu na kolenou Boží vůli. Boží lid potřebuje vůdce, ke kterým Bůh mluví a zjevuje jim své plány pro tento čas. My potřebujeme vůdce, ke kterým Bůh opravdu mluví, a ne vůdce, kteří říkají, že k ním Bůh mluví a přitom jen přináší falešná proroctví. Dost bylo falešných proroků, kteří přichází do České republiky a na Slovensko z Kanady a ze Spojených států a z Austrálie. Přátelé, vše, co potřebujete, již máte. Vše, co potřebujete ke zbožnému životu, již vám Bůh dal. Dal vám Boží slovo, dal vám Božího ducha. Vše je uvnitř, vše máte ve svých rukou. Nepotřebujete někde běhat a přijímat falešná proroctví od falešných proroků, kteří přichází ze světa, z různých zemí a pod rouškou toho, že to s vámi myslí dobře, vám říkají lidem věci, které jenom lidé chtějí slyšet. A mnoho těch věcí dokonce není ani na základu Božího slova. Není tam v těch jejich proroctvích ani jeden verš z Bible. A kdybyste to měli rozsuzovat podle Božího slova, tak byste zjistili, že to je všechno falešné proroctví. Opravdový prorok přináší Boží slovo a mluví k lidem to, co lidé potřebují slyšet, ne to, co lidé chtějí slyšet. A je čas, aby Česká a Slovenská církev, abyste činili pokání, bratři a sestry, z toho, že jste se otevřeli vlivu těchto falešných proroků. Je čas vzít si do ruky pomyslný bič a vyhnat tato falešná prorocká hnutí z vašich životů. To je slovo pro mnohé, přátelé. Že Boží lid potřebuje zbožné vůdce, kteří opravdu slyší Boží hlas. Ne nějaké falešné proroky, kteří říkají, máme vize. A přitom Bůh jim ty vize nedal. Říkají, že Bůh k ním mluvil, přitom Bůh k ním nemluvil.
Faraonovo odhodlání pronásledovat Izraelce bylo posíleno Bohem samotným. To je velmi zajímavé. Můžeme číst 2. Tesalonickým, 2. kapitole, budu číst verše 9 do verše 12. Za příchodem toho bezbožníka, antikrista, který přichází, řekli jsme si, že faraon představuje toho budoucího antikrista, za jeho příchodem bude stát satanovo působení, všechna jeho lživá moc a zázraky. Všemi těmi hanebnostmi bude klamat ty, kdo míří do záhuby. Protože nechtěli milovat pravdu, která mohla zachránit. Poslouchejte dobře ten verš 11. Proto Bůh je vydá na pospas bludu, aby uvěřili lži. Tak jako faraon byl vydaný do situace, kdy jeho odhodlání pronásledovat Izrael bylo ještě zvětšené a podpořené. My tady vidíme, že Bůh vydá na pospas bludu ti, kteří nemilují pravdu. Ty, kteří nemilují Boží slovo, kteří se zřekli Božího slova. Přátelé, tím, že já mám možnost studovat věci v angličtině, já si studuji, co různí teologové, různých nových hnutí, která infiltrovala Boží lid, říkají v originále. Mnozí by byli překvapeni v České republice na Slovensku, kdyby věděli, jaké knihy čtou jejich pastoři. Jejich pastoři jim to nedávají naplno, dávají jim to po douškách. Ta falešná učení, ty falešné teologie. Kdybych vám tady přeložil učení mnoha takových vůdců a teologů z USA a z různých jiných zemí, kteří se stali inspirací pro české slovenské pastory, byli byste šokovaní. Mnoho lidí by je přestalo ze dne na den následovat a poslouchat. Já dokážu rozpoznat, když slyším různé pastory, když čtu jejich články, odkud teologicky vychází, a jsou to všechno právě ta falešná teologická hnutí, všechny ty démonské nauky, které infiltrovaly církev v tomto posledním čase, já to dokážu rozpoznat. Ale přátelé, je na čase, aby vy jste začali přemýšlet sami za sebe, abyste vzali zodpovědnost za svůj duchovní stav, za svůj duchovní život. Přestali se vymlouvat na to, že váš pastor něco říká. To je právě to otrokářské, otrocké, totalitní myšlení, kdy vy potřebujete pořád někoho, aby vám říkal, co si máte myslet, jaké rozhodnutí máte dělat. Kdybyste, přátelé, věděli, kdo mluví do vašich životů, nikdy byste je nenásledovali, takové lidi. Takže my tady vidíme, že Bůh vydá mnohé takové, co nemají rádi pravdu, co nemilují pravdu, co se zřekli Božího slova, vydá je na pospas bludu, vydá je na pospas lži, tak budou odsouzeni všichni, kdo neuvěřili pravdě, ale našli záhlibu v hanebnosti. Stejně tak v posledních časech Bůh dopustí to, že budou mnozí vydáni na pospas bludu, aby uvěřili lži. Ale přátelé, dobrá zpráva je to, že Bůh bude mít poslední slovo. Ježíš bude mít poslední slovo, ne Satan, ne odpadlí vůdcové uvnitř Božího lidu, ne bezbožní hříšní vůdcové v politice. Zjevení 19, 11 až 21. Uviděl jsem otevřené nebe a hle, bílý kůň, a ten, který na něm seděl. Přátelé, toto je druhý příchod Pána Ježíše na zem. Toto bude na konci velkého soužení, kdy Pán přijde, aby se ujmul vlády v tomto světě. On zničí vládu Antikrista, který bude poslední lidský vládce v tomto světě. Uviděl jsem otevřené nebe a hle bílý kůň a ten, který na něm seděl, se jmenoval věrný a pravý, jenž spravedlivě soudí i bojuje. Všimněte si, Ježíš bojuje! Ježíš je bojovník. Jeho oči byly jako plamen ohně a na hlavě měl množství korun a měl napsané jméno, které nezná nikdo kromě něj. Byl oblečen rouchem, nasáklým krví a jeho jméno je slovo Boží. To je Pán Ježíš. Za ním jela nebeská vojska na bílých koních, oblečená bílým a čistým kvetem. A v těch verších předtím, v té 19. kapitole, my vidíme, že právě ti, kteří se účastní té svatební Beránkovy hostiny jsou oblečeni do toho bílého kmentu, do toho bílého roucha. A zde vidíme, že oni jsou s Ježíšem v té armádě, která přichází. To je právě ta vytržená církev, která znovu přijde s Pánem Ježíšem. Verš 15. Z jeho úst vycházel ostrý meč, aby jim byl národy.
On sám je bude pást železnou holí. On sám bude šlapat vinný list planoucího hněvu všemohoucího Boha. Na svém rouchu a na boku má napsáno jméno Král králu a Pán pánu. Všimněte si, že Pán Ježíš přichází s velkým planoucím hněvem všemohoucího Boha. Proti bezbožníkům, proti antikristovi, proti falešnému proroku, proti těm, kteří se klaní antikristovi, kteří se budou klanět satanovi. Proti satanovi, on má ten planoucí hněv. Verš 17. Potom jsem uviděl jiného anděla, jak stojí ve slunci a vykřikl mocným hlasem na všechny ptáky, letající středem nebe. Pojďte, shromážděte se k hostině velikého Boha. To je ta hostina, o které jsem řekl. Ty nechceš být součástí, nebo ještě to řeknu jinak. Chceš být v té skupině těch, kteří přichází s Pánem Ježíšem Kristem dolů na zem. Nechceš být v té skupině, která bude na zemi, která bude součástí té hostiny. Abyste jedli těla králů, těla vojevůdců, těla silných, těla koní, těch, kdo na nich sedí, a těla všech lidí, svobodných otroků, malých i velkých. A uviděl jsem šelmu a krále země, jejich vojska, to jsou ti premiéři a prezidenti, kteří vidíme již dnes, plně jsou inkorporovaní do satanského systému šelmy, přátelé. Ano, Bůh dal lidstvu vlády, ale Satan jim dal politiku, přátelé. Nemilme se. Ano, vlády jsou ustanovené Bohem, ale všechny intriky, všechny ty, ta korupce, to přichází od Satana. Takže všichni tyto skorumpovaní vůdcové, tady jsou nazváni jako králové země, jejich vojska, se sjedou, aby svedli boj s tím, který seděl na tom koni a s jeho vojskem. Tito bezbožní premiéři a prezidenti budou chtít bojovat proti Ježíši Kristu, proti tomu, skrze kterého bylo všechno stvořeno. Pro kterého bylo všechno stvořeno. Toto je vrchol pýchy lidstva, vrchol rebelie lidstva, vrchol vzpoury lidstva proti Bohu. A ta šelma byla zajata a s ní ten falešný prorok, který před ní dělal divy, jimiž svedl ty, kdo přijali znamení šelmy a kdo se klaněli jemu obrazu, to už jsme si četli, ti dva byli zaživa uvrženi do ohnivého jezera hořícího sírou a ostatní pobyl meč, vycházející z úst toho, který seděl na koni. Všichni ptáci se nasytili jejich těli. Přátelé, toto nebude ani bitva, protože nedojde k bitvě, protože Pán prostě přijde a zničí ty nepřátelé. Takže Pán Ježíš bude mít to poslední slovo, ne Satan. Bůh bude mít poslední slovo. Ježíš se na Antikristovi a celém jeho vojsku oslaví a celý svět pozná, že Ježíš je Pán pánů a Král králu. Tak jako vidíme v tom textu z Exodusu, že vlastně Bůh se chtěl oslavit na zničení egyptské armády, na zničení faraonové armády. Bůh se oslaví na zničení té budoucí bezbožné armády, o které čteme v knize Zjevení, v kapitole 19. Pojďme pokračovat dál. Exodus 14, verše 6 až 9. Farao dal zapřáhnout do svého vozu a vzal s sebou svůj lid. Vzal 600, poslouchejte dobře to číslo, 600 vybraných vozů a všechny ostatní vozy Egypta. A na každém 3 jezdce. Hospodin posílil odhodlání egyptského krále Faraona, aby pronásledoval Izraelity, kteří se opovážili odejít. Tak jako my se opovažujeme věřit ve vytržení, Izraelci se opovážili odejít z otroctví, odejít z Egypta. Egypťané je pronásledovali. Všechny faraonovy vozy, jeho jezdci i celého vojsko dostihli je, když tábořili u moře u Pichyrotu před Baal-Sefonem. Je zajímavé to číslo 600. 600 vozů faraonovy armády, která pronásleduje Izrael. To jsou takové ty tanky starověku, tyto vozy. Prorocký předobraz budoucnosti, jsme si řekli, faraon je tím prorockým předobrazem Antikrista a my tady vidíme to číslo 600. 600 vozů faraonovy armády, která pronásleduje Izrael. Když půjdeme do Daniele, 3. kapitoly, tady čteme ve verši 1.
Král Nabukadnezar nechal vyrobit zlatou sochu. Byla 60 loktů vysoká a 6 loktů široká. Nechali postavit na pláni Dura v provincii Babylon. Takže tento příběh z Daniela z 3. kapitoly také určitým způsobem prorocky ukazuje směrem na ty poslední časy, kdy Antikrist bude chtít, aby všichni se klaněli jeho obrazu, aby se mu všichni klaněli. A je zajímavá, jsou zajímavé ty míry, že ta socha byla vysoká 60 loktů a 6 loktů široká. Znovu tam máme ty šestky. 600 vozů faraona. Zlatá socha Nabukadnezara, 60 loktů vysoká, 6 loktů široká. Když půjdeme do 1. Samuela 17, budeme si číst od verše 4 do verše 7. Z filištinského tábora vystoupil jejich zápasník jménem Goliáš z Gatu. Byl vysoký 6 loktů a píť. Na hlavě měl bronzovou přilbu, oblečen byl do bronzového šupinatého pancíře o váze 5000 šekelů. Na nohou měl bronzové chrániče a na zádech bronzovou šavli. Jeho kopí mělo násadu jako tkalcovské bratidlo a železný hrot o váze 600 šekelů. Před ním šel štítonož. Víte co? Ta bitva Davida s Goliášem určitým způsobem také je prorocký předobraz, kdy Goliáš, tak jako jsme si řekli, faraon prorocky ukazuje směrem na budoucího antikrista, Goliáš také určitým způsobem prorocky ukazuje na budoucího antikrista, protože Goliáš se vysmíval Bohu, vysmíval se božímu lidu. Stejně tak antikrist se bude vysmívat Bohu a božímu lidu. A je zajímavé, že měl kopí, které bylo o váze 600 šekelů. Že byl vysoký 6 loktů a píť. Takže znovu tady máme čísla 6 a 600. A potom, když jdeme do zjevení 13, čteme si verš 18. Zde je zapotřebí moudrosti, kdo tomu rozumí, ať spočte číslo té šelmy, neboť je to číslo člověka, to číslo je 666. Takže v těch příbězích ze Starého zákona, kde máme prorocký předobraz budoucího antikrista, vidíme, že v příběhu faraona je 600 vozů, v příběhu Daniela 3, Nebukadnezorova socha je 60 loktů vysoká, 6 loktů široká. Vidíme, kdy David vychází proti Goliáši, že jeho kopí je s hrotem o váze 600 šekelů a že byl vysoký 6 loktů a píť. A pak se nám znovu objevuje na konci to číslo, ale jako kdyby v plnosti, už to není 600 anebo 6, už to není 60 nebo 6, ale je to 666 a je to číslo člověka. My víme, že člověk byl stvořený v 6. dni. My víme, že historie člověka doteď je 6000 let. Takže, přátelé, znovu tady chci poukázat na ty určité kamínky v té prorocké mozaice. My potřebujeme se dívat na Boží slovo v celku. Nemůžeme si vytrhávat jednotlivé verše a pasáže z kontextu a na nich si postavit nějaké falešné učení nebo ideologii. Potřebujeme naopak studovat Boží slovo v celku a dávat si dohromady ty různé prorocké obrázky a předobrazy, aby jsme rozuměli tomu, co se děje v tomto čase, aby jsme rozuměli těm prorockým slovům, která, jak jsem řekl, se před našima očima otevírají, přátelé. Pojďme do Exodus 14, budeme si číst verše 10 až 12. Když se farao přiblížil, synové Izraele pozvedli oči a hle, táhli na ně Egypťané. Izraelité samým strachem upěli k Hospodinu. Tehdy začali Mojžíšovi vyčítat. Nebylo snad v Egyptě dost hrobů. Proč si nás odtud vyvedl? Abychom zemřeli na poušti? Co s nám to udělal? Proč si nás vyváděl z Egypta? Neříkali jsme ti to už v Egyptě? Říkali jsme, nech nás být, ať otročíme Egyptu. Otročit Egyptu bylo určitě lepší, než zemřít na poušti. Je zajímavé, že volba je buď otroctví v Egyptě, anebo poušť. Volba je buď otroctví v tomto světě, anebo víra v Boha. Totální důvěra v Boží vedení. Totální důvěra v Boha.
kdy my nevíme, co je před námi. Bůh ví, co je před námi. Bůh ví o všem. Bůh má ten velký obrázek. A my potřebujeme mu ve víře důvěřovat. Důvěřovat v jeho zaslíbení. Tady vidíme, že oni reptali ze strachu. Přátelé, strach je opak víry. Strach je špatný motivátor. Dnes mnozí raději utíkají zpět do světa a hledají řešení svých problémů ve světě u člověka. Ze strachu jsou motivováni strachem. Strachem z toho, že zemřou. Strachem z toho, že přijdou o práci. Strachem z toho, že přijdou o přátele. Strachem z toho, že přijdou o postavení v tomto světě. Nebuď motivovaný strachem. Naopak. Chceš činit pokání, být osvobozený od ducha strachu a začít plně důvěřovat Bohu a jeho zaslíbením. Že Izraelci upěli se strachu k Hospodinu. Uvězněni mezi mořem a egyptskou armádou si Izraelci mysleli, že přišel jejich konec. Předtím zažili mocnou boží ruku, která je vyvedla z Egypta. A nyní jsou plní strachu, stěžování si a beznaděje. Kde byla jejich důvěra v boží vysvobození? Izraelci se měli znovu a znovu učit o boží moci a o božím zaopatření. Věřím, že stejně jako Izrael se ocitl v situaci, kdy nebylo kam uniknout, před nima moře, a za nima egyptská armáda, taky dnešní svatý zůstatek. Nemluvím tady o té institucionální církvi, o té instituci, která v podstatě již se dopustila modlářství, dopouští se modlářství. Tato institucionální církev, ta instituce se snaží být v přátelství s tímto světem, v jednom duchu s tímto světem. O té nemluvím. To je ta již formující se budoucí nevěstka, o které nám také kniha Zjevení dává velmi, velmi důkladný obrázek. Ne, o této nevěstce tady nemluvím. Mluvím tady o eklézii, o církvi, nevěstě Kristově, která zhlíží směrem ke Kristu, která očekává toužebně na jeho příchod, která ho miluje, která chce být s ním. Nevěstě, která se nepodala strachu, nepodala se duchu tohoto světa, i když se ocitla v sevření ze všech stran, tak jako Izrael byl v sevření z jedné strany moře, z druhé strany egyptská armáda. Potřebujeme věřit tomu, že Bůh je ten, kdo má kontrolu nad celou touto situací, tak jako ji měl, když si čteme ten příběh z Exodusu. Měl kontrolu nad tou situací. Izrael si toho nebyl plně vědomý, ale my to dnes čteme zpětně, my víme, že Bůh tam byl, Bůh se o vše postaral. Přátelé, stejně tak je to dnes pro nás, Bůh se stará o všechno. Takže ano, my jsme sevřeni ze všech stran nepřítelem. Nejsme ale sevřeni strachem. Nejsme poddáni duchu tohoto světa. Bůh přichází na scénu, přátelé. Bůh přijde na scénu, aby svoji nevěstu z tohoto sevření, ve kterém se ocitla, zachránil. Stejně tak, jako v tom příběhu z Exodusu zachránil Izrael ze zdánlivě neřešitelné situace. Ano, vypadá to, že jsme se ocitli z lidského úhlu pohledu v neřešitelné situaci. Ale Bůh, přátelé, ale Bůh. Vždycky, když Bible říká ale, potřebujeme si být plně vědomi toho, že přichází Boží plán, přichází Boží řešení. Vytržení bude pro církev tím, čím bylo pro Izrael otevření moře, rozestoupení vod. Jsem již řekl, že věřící dnes čelí stejné volbě, které čelili i Izraelci. Vrátit se do otroctví světa, do otroctví Egypta, anebo se plně vydat ve víře a v důvěře do Božích rukou. Je smutné vidět, kolik těch, co si dnes říkají křesťané, si zamilovalo své zotročení v tomto světě. Místo toho,
aby šli ve své víře v Boží zaslíbení směrem k Ježíši. Je to volba mezi Egyptem a pouští, mezi světem a touhou být s Pánem Ježíšem, mezi Božím královstvím. Egypt reprezentuje svět, ve kterém byli Izraelci, sice otroci, a byli do určité míry tolerováni a měli tam nějaké fyzické potřeby. Poušť reprezentuje totální důvěru v Boží vedení. Je to místo, ve které musíme totálně důvěřovat Bohu a ne svému vlastnímu úsudku a svému vlastnímu rozumu. Matouš 16, 24 až 28. To je text, který mi právě teď přichází do této situace, přátelé. Potom Ježíš řekl svým učedníkům, chce-li někdo jít za mnou, ať se zřekne sám sebe. Vezme svůj kříž a následuje mě. Kdokoliv by si chtěl zachránit život, ztratí jej, ale kdokoliv by ztratil svůj život pro mě, ten jej nalezne. Co prospěje člověku, kdyby získal celý svět, ale sám sobě uškodil? Co dá člověk na oplátku za svůj život? Syn člověka přijde ve slávě svého otce se svými anděli a tehdy každému odplatí podle jeho skutku. Amen, říkám vám, že někteří z těch, kdo tu stojí, jistě nezakusí smrt, dokud nespatří si na člověka přicházet v jeho království. To je zase určitým způsobem prorocký obraz budoucího vytržení, že mnozí nezemřou. A já jsem slyšel jednoho člověka, viděl jsem, že jeden člověk to okomentoval, že pán mluví k té generaci, která tam stála před ním. Ne, pán tady mluví ke všem učedníkům, i k těm budoucím, mluví i k nám. Protože pokud bychom tady ten verš 28 stáli pouze na tu generaci, znamená to, že nevztáhneme ty ostatní verše od verše 24 na nás, ale že jsou pouze mluvené k té generaci, to je nesmysl. Vidíte, znovu tady někdo vytrhává verš z kontextu celé té pasáže, jen jak se jim to hodí. Ne, tady pán mluví ke všem učedníkům, k těm, kteří byli před ním, ale i k těm budoucím. To znamená k nám, přátelé. A on tady říká, jestli mě chceš následovat, musíš se zříct sebe, musíš se zříct svého života v tomto světě. Potřebuješ vzít jeho kříž a následovat ho. Kdokoliv by si chtěl zachránit život, mnozí dnes, plní strachu, si chtějí za každou cenu zachránit své tělo, svůj život v tomto světě, svoji pozici, svůj životní styl a jsou ochotní udělat cokoliv. Jsou ochotní totálně se poddat systému šelmy. Jsou ochotni totálně se poddat nevěstce a jejímu falešnému učení. A Ježíš tedy říká, kdo má takové myšlení, kdo si chce zachránit svůj život, ztratí jej. Ale kdokoliv by ztratil svůj život pro mě, ten jej nalezne. To je zaslíbení, které nám pán Ježíš dává. Co ti prospěje, člověče, když získáš celý svět? Co ti prospěje, když se vrátíš do svého životního stylu, ve kterém jsi žil předtím? Co ti to prospěje? K čemu ti to je? Když získáš celý svět, ale uškodíš sobě. Toto myšlení, kdy ty se díváš směrem do světa, kdy miluješ tento svět víc než Pána Ježíše, tak ti škodí. Takže přátelé, máme před sebou velké výzvy v tomto čase. Otázka je, kde je tvoje srdce? Kde je tvoje srdce? Kde je tvůj poklad? Kde je tvůj poklad? Bible říká, tam, kde je tvůj poklad, bude i tvé srdce. V tomto světě? V Egyptě? A nebo u Pána Ježíše Krista? Exodus 14, 13 až 14. Mojžíš lidu odpověděl, nebojte se, zůstaňte stát a dívejte se, jak vás dnes Hospodin zachrání. Jak dnes vidíte Egypťany, tak už je nikdy neuvidíte. Hospodin bude bojovat za vás a vy budete mlčet. Mojžíš jako správný duchovní vůdce si v těchto okolnostech udržel pozitivní postoj. Postoj víry, postoj důvěry v Boží zaslíbení. A povzbuzoval Izraelce, aby se nebáli a aby důvěřovali Bohu.
Bůh vás zachrání. Důvěřujte Bohu. Stejně tak já chci povzbudit vás, bratři a sestry. Bůh vás zachrání ve vytržení. Bůh vás vytrhne z tohoto světa. Již brzy. Buďte ještě trpělivý, maličko. A pak tam je taková zajímavá věta. Jak dnes vidíte Egypťany, tak už je nikdy neuvidíte. Nikdy už je neuvidíte. Ve vytržení, až odejdeme z tohoto světa, tak už nikdy neuvidíme tento svět tak, jak jsme ho znali předtím. Už tento svět tak, jak jsme ho znali, nikdy neuvidíme. Přijdeme do úplně jiného světa, až se vrátíme zpátky s Pánem Ježíšem Kristem. Do úplně jiné situace, do úplně jiných okolností, přátelé. Takže je na čase pomalu se rozloučit s tímto světem a s tím, jak jsme ho znali. Protože věci už nikdy nebudou takové, jaké byly. A pak je to zakončeno tím, že jim Mojžíš říká v tom verši 14, Hospodin bude bojovat za vás a vy budete mlčet. Bůh bude bojovat za vás a vy budete mlčet. Jozue 6.10, Jozue chodil s izraelskou armádou kolem města Jericho, když vstoupili do zaslíbené země, a zde Jozue přikázal lidu, nebudete křičet, nevydáte ani hlásku, nevypustíte z úst ani slovo, až do dne, kdy vám řeknu, křičte, tehdy budete křičet. Že oni chodili kolem hradeb Jericha a měli mlčet. To vyžadovalo velkou sebekontrolu. Já jsem na kanálu naší služby udělal sérii vyučování o sebekontrole, kdy o tom mluvím. Mluvím o tom, že Ježíš je náš vzor totální sebekontroly. Bůh bude bojovat za nás. My nepotřebujeme obhajovat Boha. My nepotřebujeme obhajovat Boží slovo. Dokonce ani my se nepotřebujeme před nikým obhajovat za to, kým jsme a za to, čemu věříme. Ježíš měl prostředky k tomu, aby se vzepřel falešným obviněním, ale místo toho neřekl ani slovo na svou obhajobu. Matouš 27, 12, 14. Na žaloby vrchních kněží a starších pak ale vůbec neodpovídal. Neslyšíš, z čeho všeho tě obvinují? Zeptal se ho Pilát. Ježíš ale k prokurátorovu velikému překvapení vůbec na nic neodpovídal. Ježíš neodpovídal na posmívání a otázky, a to dokonce ani od světského krále, od světského vůdce. Lukáš 23, 8 až 12. Když Herodes uviděl Ježíše, měl velkou radost. Už dávno se s ním toužil setkat, neboť o něm hodně slyšel a těšil se, že ho uvidí udělat nějaký zázrak. Kladl mu spoustu otázek, ale Ježíš mu vůbec neodpovídal. Stali tam však všichni vrchní kněží a znalci písma a usilovně ho obvinovali. Stejně tak dnes náboženští lidé obvinují ty, kteří opravdu očekávají na příchod Pána Ježíše. A tak jim Herodes se svými vojáky pohrdl. Když se mu dost naposmíval, oblékl ho do skvostného roucha a poslal ho zpátky k Pilátovi. Toho dne se Herodes s Pilátem zpřátelili, předtím totiž k sobě chovali nenávist. Je zajímavé, že Herod chtěl vidět Ježíše jen kvůli zázrakům. Mnozí také dnes následují Ježíše jenom kvůli tomu, co z toho oni budou mít. Mají sobecké motivy. Chtějí vidět zázraky. Přátelé, já chci vidět dárce zázraků, toho, který činí zázraky, toho hledám. Já nehledám zázraky. A vidíme tady, že Ježíš neodpovídal, Ježíš mlčel, Ježíš měl totální sebekontrolu nad svým chováním. Já si dovolím tady prohlásit, že největšího vítězství v dějinách lidstva bylo dosaženo skrze akt totální sebekontroly, kterou Ježíš ukázal během svého zatčení, mučení a ukřižování. Filipenským 4.13. Všechno mohu Kristu, který mě posiluje. Všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. Takže přátelé, v Ježíši máme zdroj opravdové a hluboké sebekontroly, která přesahuje jakoukoliv lidskou snahu. Takže když tady Mojžíš říká, Hospodin bude bojovat za vás a vy budete mlčet,
My potřebujeme mít v tomto všem, přátelé, stejný postoj. My máme kázat Boží slovo, ale my nepotřebujeme Boha ani sebe obhajovat. Nepotřebuješ být na každé diskuzi s náboženskými lidmi, kteří milují diskuze, kteří milují hádky, roztržky a spory, kteří jsou aktivní v obviňování druhých lidí, hanění a špinění druhých lidí. Nepotřebuješ vůbec být součástí těchto komunikačních chatů, těchto komunikací. Naopak, je důležité, aby Boží lid v tomto čase uplatňoval totální sebekontrolu, přátelé. Máme kázat Boží slovo, takže kaž Boží slovo, mluv Boží slovo, komunikuj Boží slovo a zbytek nech na Bohu. Důvěřuj Bohu v tom všem. Exodus 14:15. A tímto sdílením tohoto verše skončím tuto druhou část. Hospodin tehdy Mojžíšovi řekl, proč ke mně úpíš? Řekni synům Izraele, ať jdou dál. Jiné překlady říkají, proč ke mně voláš? Proč se ještě ke mně modlíš? Teď není čas na volání ke mně. Teď není čas na stěžování si, na volání. Vyjdi! Řekni Izraelcům, jděte, vyjděte. Takže Bůh řekl Mojžíšovi, přestaň naříkat a upět a místo toho jděte dál, místo toho vyjděte. Přátelé, je čas modlit se a je čas dělat věci, je čas vstoupit do akce. Někdy se lidé jen modlí a modlí a modlí a nedělej nic. Schovávají se za různé prázdné fráze a slogany typu třeba církev vyhlíží probuzení a tak dále. To je podle mě totálně prázdná fráze. A nebo ve skutečnosti ta fráze odhaluje stav církve, která toto motto napsala, tuto frázi napsala, která přišla s touto frází. Je to nejspíš spící církev, když potřebuje být probuzena. Církev vyhlíží probuzení, to znamená, že je spící. Oni sami sebe odhalují tím, co prohlašují. Já nechápu, jak může církev vyhlížet probuzení. Církev buď je probuzená, a nebo je spící. Křesťané buď chodí každý den v moci Ducha Svatého a všude, kam přijdou, tak Bůh skrze ně jedná, a nebo jen sedí a vyhlíží něco, co nikdy nepřijde. Víte, ve svém posledním slově jsem mluvil o tom, že jsou mnozí, kteří říkají, že musí nejdříve dojít naplnění toho, že bude kázáno evangelium všemu světu a pak teprve Pán Ježíš může přijít. A my jsme vlastně si ukázali v tom předešlém slově, že k naplnění tohoto prorockého slova dojde až během velkého soužení. Takže to není podmínka pro Pánův příchod ve vytržení, jak se mnozí mylně domnívají. A já tady vidím extrémy na dvou stranách. Na jedné straně tady vidíme ty, kteří běhají všude kolem a píšou do různých diskuzí a říkají, musíte evangelizovat, musíte kázat, musíte jít na náměstí. A manipulují druhé, nutí druhé do nějaké aktivity a málo kdy stráví čas v té modlitevní komůrce, hledání Boha, očekávání na Boha. Nevychází z toho, že jsou s Pánem Ježíšem, protože kdyby byli, tak by věděli, v jakém čase žijí. A neříkali by věci, které říkají. A pak tady máme extrém, kdy zase jsou ti, kteří jsou zamklí v takových těch různých falešných prorockých hnutích, kde se jenom modlí jeden za druhého a prorokují si jeden druhému. Většinou jsou to všechno jenom věci, které ti lidé chtějí slyšet a jsou to falešné naděje, falešná proroctví. Já tomu říkám takové kluby požehnej mě, takové náboženské spolky a oni pořád něco vyhlíží, pořád o něčem mluví, pořád očekávají, že se něco stane, ale nevychází, aby jejich víra byla aktivní, aby jejich víra byla akční. Takže jsou tady dva extrémy. Jsou tady ti, co běhají kolem a obvinují ostatní, že málo kážou, že se teď nemáme soustředit na očekávání příchodu Pána, máme jenom kázat. A přitom nemají téměř žádný vztah s Pánem. A pak jsou tady ti, kteří jenom někde sedí u zamčení, říkají, že se modlí, místo, aby vyšli a kázali. A já tady vidím určitou nestabilitu v myšlení lidí.
My potřebujeme v tomto, přátelé, mít zdravý postoj. My máme mít vztah s Bohem, máme mít vztah s Duchem Svatým, máme znát Boží hlas. A z toho pak vycházíme a naše víra je aktivní, je akční. Takže nejenom, že jenom někde sedíme, čekáme a vyhlížíme něco, ale jsme aktivní ve své víře, aby to probuzení kolem nás se dělo každý den. Ale pak zase jsou tady ti, kteří v extrému říkají, nemodlete se, nečekejte, jenom kažte. Víte co? V České republice, já věřím, že v církvích takové dary, které tam vidím, které dominují, tak jsou pastoři a někdy učitelé. A téměř tam vůbec nejsou opravdu zdraví evangelisté. Já vám řeknu, proč říkám zdraví evangelisté, protože zdraví evangelista není nějaký pomatenec, který někde běhá a křičí s mikrofonem a odsuzuje lidi na náměstí. Evangelista je někdo, kdo vyučuje druhé lidi, jak kázat evangelium a káže evangelium světu. Víte, já si pamatuju, jsem byl na konferenci ve Spojených státech a byl jsem tam pozvaný, abych tam byl jeden, jako jeden z hlavních řečníků. Byla to konference o evangelizaci. Součástí té konference bylo, že jsme měli jít do města a kázat evangelium. Byly 4 týmy, já jsem měl na starosti jeden z těch týmů. A byli tam lidi z různých církví. A většina těch lidí mi řekla v tom mém týmu, že nikdy takhle nebyli na ulici kázat evangelium. Tak jsme šli a já jsem jim říkal, tak mě pozorujte. Pozorujte, jak komunikuju, nechte se vést Duchem Svatým. A oni za mnou šli, oni byli se mnou v té skupině a někde jsme se zastavili, někoho jsme oslovili. Jsem začal komunikovat s těmi lidmi, pak jsme se modlili za ty lidi, s kterými jsme komunikovali. Někteří lidé přijali modlitbu, někteří lidé chtěli být spaseni, někteří lidé dokonce přišli na naše večerní shromáždění. A bylo zajímavé, že jsem... Ač já sám sebe nepočítám jako evangelista, jako evangelistu, já věřím, že každý věřící by měl kázat a sdílet evangelium, všichni máme tu službu smíření, tak jsem tam byl, abych pomáhal těm lidem, jak sdílet evangelium s lidmi kolem. A to by měl evangelista dělat. Ne odsuzovat druhé, ne někde prostě se dopouštět nějakých, účastnit se nějakých komunikací. Já jsem si všiml, že mnoho lidí v České republice v různých diskuzích tak tam vždycky přijdou nějací lidé a začnou tam odsuzovat ostatní. Vy málo kážete, přestaňte se tady bavit o tomhle, jděte do ulic, kažte. A tito lidé podle mě akorát vznáší zmatek a odsouzení do řad křesťanů a útočí na služby, které dnes jsou důležité. Dneska je důležitá prorocká služba, přátelé, apoštolská služba. A já si myslím, že čeští slovenští křesťané téměř tyto služby neznají. Oni si myslí, že když k ním jednou někdo za rok přijel z Ameriky, a já vám něco řeknu. Ti pastoři, co přijíždí, a ti kazatelé ze Spojených států, oni vůbec opravdu neznají tu opravdovou situaci v těch sborech, tu duchovní situaci, jak je žalostná, jak ten náboženský duch ovládl mnohé církve a sbory. Oni tam přijedou z Ameriky na týden, jsou tam hostěni a někde jsou ubytováni někde v hotelu nebo u někoho v domě a vodí je do restaurací a všichni se dobře o ně starají. Všichni jim jenom říkají ty hezké věci. Takže pokud ti pastoři tam nestráví nějaký čas samotní a neptají se všech a neskoumají, neznají opravdu tu situaci, neví vlastně, jak je žalostný ten stav. A pak tam říkají věci těm lidem, které ti lidé chtějí slyšet, místo aby jim kázali to, co ti lidé potřebují slyšet. Takže já si dovolím říct, že mnoho českých slovenských křesťanů nepřišlo opravdu do kontaktu za celé desetiletí s opravdovou apoštolskou a prorockou službou. Ano, je tam spousta falešných proroků, jsme si řekli, ale opravdová prorocká služba, která volá do pokání, která volá do návratu k Božímu slovu, která mluví o této situaci, ve které jsme na základě Božího slova, takové tam téměř nejsou. A ty, které tam jsou, tak jsou pod útokem náboženských lidí. A lidé potřebují rozumět těmto darům, přátelé. Takže tady vidíme v tomto textu, abych se vrátil zpátky, že Hospodin řekl Mojžíšovi, proč ke mně upíš? Řekni synům Izraele, ať jdou dál. Přátelé, dnešní problém je, že máme příliš mnoho teoretiků, ale málo těch, co opravdu žijí svoji víru.
Máme příliš mnoho takzvaných klávesnicových hrdinů, sedících celý den na gauči, zatímco pár ostatních křesťanů něco dělá a jsou aktivní ve své víře. Tito gaučoví a klávesnicoví hrdinové v úvozovkách jen kritizují a pomlouvají ty, kteří něco dělají a tráví čas prázdnými řečmi a diskuzemi. Dnešní církev potřebuje činit pokání z pokrytectví. Velký problém dnešních křesťanů je duchovní nezodpovědnost, duchovní lenost, která pak vede do duchovní slepoty. Mnoho lidí jsou nezodpovědní, nechtějí vzít zodpovědnost za svůj život. Pořád se vyptávají svých pastorů a těch kazatelů, kteří sami jsou svedeni, kteří sami neví, co si mají myslet. A za těmito slepými vůdci jdou ti slepí, kteří je slepě následují. Takže přátelé, mnozí potřebují činit pokání z duchovní lenosti. Potřebuješ jít do Božího slova, do Bible a začít studovat pro sebe. Mnohokrát se křesťané schovávají za Boha a za modlitbu. Když k ním někdo přijde s potřebou a říkají, budeme se modlit. Přátelé, pokud můžeme, ale tu potřebu naplnit, není potřeba se modlit. Někdy se křesťana zeptáte, jaké rozhodnutí učiníš v tomto anebo v tomto, a oni vám řeknou, já nevím, já se za to budu modlit. Ano, je důležité samozřejmě se za to modlit, ale některé věci, mnoho věcí, přátelé, jsou jasně řečené písmem. A není potřeba se za ně modlit, naopak máme činit, máme dělat, máme prostě jednat na základě Božího slova. Takže se neschovávej za prázdné fráze, ale vyjdi, buď aktivní. Bůh nás někdy musí napomenout, tak jako napomenul Mojžíše. A to přečtu ještě jednou a tím skončím tuto druhou část. Hospodin tehdy Mojžíšovi řekl, proč ke mně úpíš? Řekni synům Izraele, ať jdou dál. Přátelé, pojďme se modlit. Pane, my voláme k tobě. Pane, my se modlíme, aby si odpustil Božímu lidu, aby jsi nám odpustil, pane, že jsme v mnoha věcech nepomohli, když jsme mohli pomoci. Že jsme v mnoha věcech nebyli aktivní, když jsme měli být aktivní. Že jsme čekali na druhé, když jsme měli sami vyjít. Dávali jsme zodpovědnost druhým, na druhé jsme vkládali břemeno za věci, které jsme sami měli rozhodovat. Já věřím, že je čas, kdy věřící potřebují činit pokání. Já se modlím Duchu Svatý, aby si mluvil ke každému, kdo je ochotný naslouchat tomuto poselství. Duchu Svatý, jednej právě teď. Ty znáš srdce každého člověka. Ty znáš mysl každého člověka. Ty znáš motivy každého člověka. Pane, já sdílím toto slovo, protože miluju Boží lid, protože miluju tebe a nezdílím to slovo, abych přinesl odsouzení, naopak. To slovo sdílím z hlubokého zármutku, z hluboké bolesti a zlomenosti. A pane, já se modlím, jestli tam je někdo, kdo je ochotný naslouchat, aby opravdu naslouchal. Kdo má uši k slyšení, slyš, co duch praví církvi. My tě milujeme, Otče, my tě milujeme, Pane Ježíši. Se modlíme ve tvém svatém jménu. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.